Na mě to klade velké nároky a zároveň to klade velké nároky na paní režisérku a pana zvukaře, kteří to musí uhlídat. A naštěstí ten tým, co máme, je skvělý, že si rozumíme mezi sebou. A jsou tam pasáže, které mi dělají potíže. Některé věci si musím číst fakt třeba 5x, 6x, abych se dobral k tomu, co tím pan Šulc chtěl říct. A někdy nad sebou žasnu, jak jsem blbej, že to je vlastně jednoduchý, jenom se člověk někdy zasukuje. Jo, teď to je takhle, já jsem pitomý. A pak byla náhle agonie Kalixta. Pedro Luis zemřel horečkou na útěku před Orsiny, nebylo dobyto Byzance, u svatého Petra zůstala vyvýšeninka sotva 15 stop nad podlahou. A je hezké, že teď vlastně to dílo Karla Šulce bude i zkompletováno pro rozhlas, což si myslím, že je fajn.